Jsem projektový manažer ve společnosti Zentity. Zabýváme se vývojem mobilních aplikací, hlavně takových komplexnějších. A momentálně řídím vývoj mobilního bankovnictví pro 5 bank v zahraničí. A proto jsem si chtěl prohloubit znalosti v oblasti agilního přístupu, agilních metodik. A z toho důvodu jsem si zvolil také kurz Scrum Mastera od Taylor Cox. Celkově kurz musím hodnotit výborně. Lektor byl naprosto skvělý na naše otázky. V případě, když jsme se ptali z něčeho praktického, co potřebujeme nějak vysvětlit, tak se neodkazoval na metodiku, ale řekl nám polopaticky, prakticky, jak to má být. Mně se konkrétně líbila myšlenka kolaborace ve Scrumu. Já jsem byl předtím asi až moc direktivní, byl jsem klasický projekťák, dával jsem prostě úkoly, tým je plnil. Lektor mi dal takovou myšlenku, ať ten tým nechám pracovat sám, ať si sám rozhodne, co chce dělat, ať sám se snaží dobrat tomu 100% výsledku. A můžu říct, že od té doby, co jsem tady tu myšlenku implementoval od pana lektora, tak tým funguje lépe a výsledky jsou mnohem lepší.